Čau, já jsem Stejneček 11 z Gamekeepers.cz a zvídám u dalšího random vlogu, ale tento random vlog bude ultra krátký, protože musím udělat pár věcí rychle. Ale fakt jenom vám ukážu... Au, pačka. Vidíte? Ano, přesně tak. Už jste určitě poznali grafická karta, o který jsem už mluvil, jak dlouho, tak mi konečně po měsíci a týdnu asi, co jsem ji objednal, přišla, přesně tak, přišel mi i ten zdroj a právě na to budu natáčet unboxing, takže je to úplně super, hrozně se na to těším, určitě ten unboxing bude na YouTube už brzo, pokusím se ho upravit už zítra a uploadnout, ale uvidíme, musím ještě docela dost věcí udělat, takže uvidíme, jak to stihnu. Ale což mě dost překvapilo, je to Battlefield 4 Limited Edition, takže to je úplně super. Takže bych tam měl mít Battlefield 4, to, což je taky úplně super. Takže i na tý si to otestujem určitě. Takže fakt jsem z toho velmi nadšenej a moc se na to těším. Tak jo, ale já tohle je všechno pro tento random. Jenom jsem se vám chtěl takhle rychle ozvat, abyste věděli, co právě dělám, že natáčím unboxing. A i test, samozřejmě bude i test. Porovnávací test týmí starý grafiky AMD Radeon HD 6870 a týhletý. A... moc se na to těším, takže já jdu, pokud se ještě ptáte, no pro jistotu, proč jsem si kupoval ten nový zdroj, tak je to 650 z toho důvodu, protože jednoduše tam ten zdroj, já tam mám 500 a ten by mi už nestačil, protože já tam mám 500 vlastně a 650, tahle ta grafika má dost velkou spotřebu. No ale už dost vykecávání, já jdu natáčet fakt ten unboxing. Moc se na to těším, takže čau.